A malý bonusík, co se dělo po natáčení. Jo, koukej na ty díry. To vysvětluje hrozně. Jo, no. Jakoby víš, co myslím? Jo, vrtuli prostě. Teďka já. Můžeš, pojď. Hej, neskoušej to doma. A Jasně. zkusit Jo, to musíme zkoušet. vrtule. Jedou? A teďka placku. Jo, Takový to. prostě 20. salto. Vůbec nejsme retardovaný. To se natáčí. Cože? Se natáčí. Dělám si srandu. Ale fakt, dívej. Pojď sem. Já na sobě mám kolíště. Fuj. Ne. To je papír nebo co. To říká, že je to brouk nějaký nebo beruška. Prostě neskoušejte to. Po natáčení. Jdeme to zkusit. Ach jo. Trampolínu. Jdeme tam trampolínu. Nespíš, počkej, tady je. Tady máš papírek. Ach jo. Takže to by byl konec tohle mini videjka, nebo či co. Au, nezapomeňte. A zatím ahoj.